V roce 1992 jsem založila svou první obchodní společnost. Přestože se firmě dařilo, časem jsem ztratila motivaci pokračovat dál. Měla jsem pocit, že jsem dosáhla nějakého vrcholu. A abych mohla v této práci pokračovat dál, tak jsem cítila, že je potřeba změnit systém. Ale vytvořit fungující systém společnosti je vlastně na této práci to nejtěžší. Cítila jsem, že to, co hledám, je silný partner, který mi pomůže rozvíjet mé schopnosti a posouvat mé podnikání dál. Ráda stojím na počátku nových věcí. Viděla jsem před sebou nové výzvy, nové cíle a i když jsem v realitách nikdy nepracovala, systém Remax mi poskytl novou příležitost k osobnímu i profesnímu růstu. Reprezentovat značku Remax pro mě znamená potvrzení vlastní hodnoty, možnost růstu a vědomí, že jsem součástí funkčního systému, který umožní každému zvítězit. Díky Remaxu jsem se naučila novým způsobům vedení společnosti i vedení lidí. Slovo spolupráce pro mě nabylo nového významu. Růst je pro mě známkou života a proto udržuji všechny své aktivity v pohybu vpřed. Nedávno jsem koupila svou další franšízu. Jsou to další výzvy a další práce. Jak zní mé osobní motto, tak zásadní je mít vášeň pro to, co děláme. A tu já mám. Má nabídka spolupráce je určena pro všechny, kteří chtějí v realitách dosáhnout úspěchu, ať na postu makléře či manažera. Nenabízím žádný zaměstnanecký poměr, ale obchodní partnerství. Nabízím jiný rozměr podnikání v realitách.